Ahoj, vítejte u dalšího tréninku. Tento trénink je můj velmi oblíbený, je zaměřený na balanc, což většina lidí v České republice fláká, ale my takový nejsme, ani vy takový snad nebudete. Takže dneska si užijeme balanční trénink. Jak už jste viděli, přibyl jsem právě na spot, takže váš warm-up a úkol číslo jedna je najít si nějaký spot takhle z raily, s vyššími, nižšími a od svého domu na ně přiběhněte. Tím už jsme trošku zahřátější. Warm-up číslo dvě, máme patníček, který je poblíž většinou. Na patníčku si začnu balančně hrát, takže párkrát pochodím popředu. A pochodím pozadu. Prostě se trošku dostanu do toho módu. Pokud bych náhodou spadl jsem, 11 kliků. No, no. A pokračuji dále. Takže pozadu kousíček, stranou určitě vyzkouším, pokrčím, stranou na druhou, vyzkouším otočku. A tak dále a tak dále. Cílem je asi 5 minut, jak si takhle hrát na patíčku, určitě teda popředu, pozadu, po boku, otočky, běhy, já všechno tohle vyzkoušet. Až máš tohle, připrav trošku tělo, rozmobilizuj se, jak potřebuješ a jdeme dál. Tak jdeme dál, přecházíme do specifické rozcvičky. Začneme zase na patíčku, nebo pokud už si balancně zkušený, můžeš rovno na rail. My, co nejsme, jdeme k tomu. Tak, postavím se na jednu nohu, držím. Klasická specifika. Představím si tři body pod palcem, pod malíčkem prostředek paty, snažím se zpevnit. Ruce můžou jít do té. A přednožím co nejvíš. Pořád držím, unožím. Zanožím. Unožím na druhou. Tak zkusím koleno co nejvíš. Zase koleno. Tak můžu si ho chytit. Malubička. Musím strom jogový. Tak na závěr volně a zavřu oči na chvíličku. Tak po chvíli otevřu, přecházím na druhou nohu a stejná série na druhou nohu, to znamená se napředu. Do strany, dozadu, na druhou stranu, koleno, koleno, holubička, strom, zavřu oči, jo? Takže buď jsem tady, na obrubníčku, anebo rovnou můžu přecházet na rail, nechám to na vás. Ukážete pozici buď třeba 10 sekund aspoň, já mi to ukazujem tady trošičku zrychleně. Tak, jdeme dál. Super, specifická rozcvička číslo 2, už začnu na railu, je to gabčová balanční série, takže půjdu nejdřív levou nohu nahoru a druhou volně spustím. Zase jak dlouho tam zůstat, správný dotaz, můžeš si počítat 10 sekund nebo třeba 5 dechů. Necháme na tobě, alespoň 10 sekund tam měl být. Tak v druhé fázi bude noha takhle za ruku, držím. Fáze 3, šo. Váze 4, dopředu ruce, dřepík. Váze 5, jdu nahoru, držím. A pak stejnou cestu dolů. Ruce. A pozor, přecházím na druhou stranu, jo, po cestě dolů. Takže druhá noha jde za ruku. A následně tu nohu spouští, jde už jenom jako chillu. Tak super. Takže 10 sekund gabčová balanční série. 5 pozic. Cesta nahoru, cesta dolů. Pojď na to. Přesouváme se k dalšímu zábradlí. Najděte si něco, co má aspoň 5-10 metrů. Teď se na to vlezete. A pojedeme teď takovou rutinku od Paloze z Itálie. Vypadá to tak, já nejdřív celou prásknu, pak to otestujeme a pak půjdeme dál. Takže máš první úkol,
je po celou dobu zůstat na tom railu, jo. Snažte se to udělat všechno na jeden zátah, u toho nespadnou. Když spadnete, nic se neděje, přijďte nahoru, hned pokračovat, ale ideálně nespadnou. První, 51 kroků popředu, pak 51 kroků pozadu, pak se zastavím tam, kde jsi, a začnu držet na místě, tady v téhle pozici, půl dřepu, jakoby věsci, a v úplném dřepu, zase těch 10 sekund, a poslední, na jednu nohu kiki, takhle šup, ukážu za chvilku na railu, a na druhou nohu kiki, jo? 25. Tak, jdeme na to. Takže nalezu si na rail bezpečně, jedna noha, druhá noha, nahoru jsem v téčku a začínám. 50 dopředu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. 50 dozadu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vytočím se, držím, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jezdec, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Úplně dolů, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak se zpátky na to nohu, nepadám. Tak a kiki, snažím se vždycky kopnout tak, abych to zvládl, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tak. A 6 stačilo. Stejně na druhou nohu. Já připomínám čísla, 51 kroku dopředu, 51 dozadu, 10 sekund, jedna pozice, druhá, třetí. A potom 25, respektive 26 na jednu, 26 na druhou. Máme. Část 2 balančního bloku, respektive B, abychom byli přesní, se sestává už z nějakých technik a dopadů na rail. Takže první technika je plájo. Takže rozběhnu se. Tak a počítám si jenom ty ustáté, jo? Takže jdu znova. Mám jedna, jo? Šestkrát plájo. Šestkrát půjdu konga, takže zase jdu. Jedna. Zvládne, pokračuju. A zpátky. Důležité je na konci toho pohybu jít nahoru do toho stoje a dolů a vracet se ideálně stejným pohybem. To znamená, teď jste viděli, že jsem i dolů odskočil kongem, stejně tak jsem předtím odskočil plájem. Poslední je step s přechodem nahoře. Takže jdu. Stepa. A šup. A zase zpátky. Stála kontrola. Tohle byla dva, jo? Jednou, dvakrát, to se šest. Tak, máme. Skvěle, takže mám představenou část A i část B. Dohromady to tvoří ten bloček, jednu velkou sérii. A teď je na vás, jak dlouho vám to bude trvat, kolik času na to máte. Můžete dát aspoň dvě ty série, případně tři, čtyři, ale aspoň dvě série byste měli odjet. Jo? To znamená, aspoň dvakrát 50 na kroku dopředu, dozadu. Výdrže na místě kopy, pak slezu a za to nejkratší čas dám výskoky plájem, kongem, stepem a pak to jedu znova. To bude celá série. Dostáváme se do závěrečné části. V závěru nás čeká statický balanc na místě. Taková skoro meditativní výdrž. Jsem na stejném railu, postavím se na jednu nohu a jak dlouho tam vydržím, tak dlouho tam vydržím. Snažím se, řekně nám zůstat aspoň 5 minut na jedné noze, 5 minut na druhé, takže já si ukážu. Vylezu si nahoru. Šup, šup. A jediné, co je, že držím. Až mám 5 minut na jedné, pokud spadnu, zase vylezu na druhou, až mám, přejdu plynule na druhou. Pokračuji. A je takový náš půl dál. Tak, to je pro dnešek vše. Uvidíme se zase u dalšího tréninku.